Dnes si v rámci tohoto cvičení ukážeme některé vzdálenostní analýzy nad rasterovými daty. Nejdříve budeme potřebovat zdrojová data. Zdrojová data najdeme po rozbalení zip archivu v adresáři vzdálenostní analýzy nad rasterem a tyto tři datové sady budou našimi výchozími zdroji pro dnešní cvičení. Než budu pokračovat dále, změním si kartografickou symbologii těch mých vrstev následujícím způsobem. Místo události, výjezdový bod, tyto vrstvy symbolizují například takto. A můžete vidět, že mám jeden bod v bodové vrstvě místo události a tři výjezdové body ve vrstvě výjezdový bod, reprezentující stanice integrovaného záchranného systému. Dále si nastavím jinou symbologii, než teďka mám zobrazenou pro raster povrch nákladů, který vznikl na základě funkcí mapové algebry. Jejíž přehled, respektive to, jak vznikl tento povrch, máte uvedeno buď na přednášce, a nebo ve výukové opoře pro praktická cvičení z předmětu UGI k tomuto danému cvičení. Když mám takto připravená data, tak já si ještě do mapového projektu přidám jednu vrstvu, a to webovou mapovou službu základní mapy 1:10 000, a nastavím si správnou metodu transformace dat do mého souřadnicového systému. Následně si změním průhlednost této vrstvy, abych skrz ní mohl vidět, například na 30%, a přiblížím se na toto místo výjezdu. Chtěl bych vám ukázat, jakým způsobem vypadá ten raster povrchu nákladů. Vypadá to, že se mi ta transparentnost propsala. Tak, teď už by to mělo být v pořádku. Výborně. A to, co vidíme tady za hodnoty v tom povrchu nákladů, jde o hodnoty, řekněme, energie, která je nutná k překonání dané buňky v rastru povrchu nákladů. Je vidět, že například překonat vodní tok nebo vodní plochu stojí velké úsilí, hodně energie, proto jsou buňky reprezentující vodní toky a vodní plochy dle této škály, takto bílé. Když se podívám na cestní síť, tak buňky rastru reprezentující cesty jsou zase naopak zobrazeny černou barvou, řekněme, takže energie potřebná k překonání těchto buněk je mnohonásobně nižší než v případě těch vodních toků. Takže když se chceme dostat po tom povrchu nákladů z bodu A do bodu B, tak bude samozřejmě hrát roli to, jakým směrem, po jakých buňkách my půjdeme. První analýzou, kterou si provedeme v rámci dnešního cvičení, je analýza nebo respektive vytvoření povrchu vážené vzdálenosti. Použijeme k tomu nástroj, co se jmenuje Cost Distance, který najdeme pomocí nástrojů Search. Tento nástroj je součástí toolboxu Spatial Analyst. Nastavení tohoto nástroje je následující. Vstupní vrstvou pro nás aktuálně v tom prvním řádku budou právě ty prvky výjezdových bodů, takže vrstva výjezdový bod, protože budeme chtít právě zjistit oblasti, ve kterých nebo do kterých se dostanu z těchto tří výjezdových bodů za nějakou určitou hodnotu nákladů, a tu hodnotu nákladů nějakým způsobem vizualizuji v rámci výstupního rastru. Cost raster je povrch nákladů, tam je to poměrně jasné. Tím výstupem raster nazvu výstupním jako cost distance, stejně jako je název tohoto nástroje. Navíc si uložím i takzvaný backlink raster. A co to
Co to znamená, si ukážeme za chvilku, až se nám tyto dva rastry vypočtou. Nicméně ještě, než překročím ke spuštění tohoto nástroje, tak nastavím přes tlačítko Environments, neboli prostředí, tak nastavím Processing Extent, to znamená rozsah, ve kterém tento nástroj proběhne. A nastavím ho stejně, jako je rozsah vrstvy povrch nákladu. Kliknu na OK a na OK a po chvíli výpočtu dostanu dva rastry. Jeden rastr, který můžeme nazvat česky tedy povrchem vážené vzdálenosti, já jsem ho označil jako cost distance, a druhý rastr, který jsem označil jako backlink, který nám zobrazuje de facto sklon svahu. K tomu se dostanu za chvíli. Já chci nejdřív ukázat ten rastr povrchu vážené vzdálenosti. A tady vidíme to, o čem jsem hovořil. Já si tady ještě vypnu tyto dvě vrstvy. V té světle žluté zóně, to je množina buněk rastru, do kterých se z jakéhokoliv z těchto tří míst dostanu za náklady 0 až 17 120 jednotek. A když se podívám tady na ty v uvozovkách chapadla, tyto oblasti, tak ty mi kopírují de facto silniční síť. Takže odpovídá to tomu, když bych se chtěl dostat tady z toho místa sem, tak kumulativně sečtu buňky a toho rastru a získám tu hodnotu těch 17 120, když se dostanu až na konec k přechodu k dalšímu, další oblasti. Nicméně ten backlink raster je na druhé straně raster sklonů svahů, které mi říkají to, že daná buňka má přízvisko takové, kam je z té buňky nejlevnější se dostat. Takže když mám tu buňku označenou červeně, v tomto případě přízviskem up, což znamená, že z té buňky nejjednodušší, respektive nejméně energie, bude stát, když se vydám na sever. Up, jako nahoru, ve smyslu severu. Zase na druhou stranu, pro ty ostatní kategorie platí ekvivalent toho, co jsem teďka řekl. My totiž můžeme využít této informace, kudy se z dané buňky dostanu nejlevněji dál, k tomu, abychom nalezli nejlevnější cestu. A nejlevnější cestu budeme hledat právě mezi těmi výjezdovými body a místem události. Nepoužijeme k tomu euklidovskou vzdálenost, že bychom změřili vzdálenost k těmto bodům a hned bychom věděli, co je ta nejkratší vzdálenost, ale my chceme nalézt nejlevnější cestu a potom našem povrchu nákladů. Tu nejlevnější cestu nalezneme nebo najdeme pomocí nástroje, co se jmenuje Cost Path, ve stejném toolboxu překvapivě. A nastavení tohoto nástroje bude následující. Chceme najít nejlevnější cestu do místa události ze vstupu nám budou hrát roli cost distance raster, tady jsem to nazval schválně úplně stejně, abych tam dal ten stejně se nazvaný raster. A výstupem pro mě tedy bude raster, co se bude jmenovat cost path. Ta nejkratší cesta se bude počítat pro každou buňku toho mého rastru a ta nejkratší cesta se bude vztahovat k těm mým třem bodům, které já tady mám zobrazeny. Tady vidíte výsledek, jde o tyto buňky rastru a já si tady můžu zapnout znovu tu webovou mapovou službu a podívat se, kudy vlastně ta cesta vede. Vede tedy z tohoto výjezdního bodu a vede de facto stále tady v té oblasti po silnici. Nejzajímavější jsou začátek a konec, protože
Ten raster, který máme k dispozici, nebo se kterým počítáme, má velikost buňky 10 na 10 metrů, tak je vidět, že tady ta reprezentace silnice, toto je reprezentace silnice v rasterové podobě, úplně nekoresponduje s tou vektorovou kresbou, která je i kartograficky uspůsobená pro tu mapu, základní mapu 1 k 10 tisíců. Na druhé straně u toho výjezdového, nebo respektive u místa události, je zajímavost taková, že místo události je mimo silniční síť, tím pádem dojde k situaci, kdy my musíme z té silniční sítě de facto v uvozovkách slést a vydat se po svých. Jinými slovy, když bychom měli poslat sanitku z nějakých z těch výjezdových bodů, tak nyní víme, že pošleme z tohoto výjezdového bodu po této trati a tady někde v těchto místech už dál sanitka nemůže, tak záchranáři by museli poslat. Tím jsme nalezli ale jenom jednu nejkratší vzdálenost. Co by se ale stalo, když bychom my chtěli vypočítat nejkratší vzdálenosti pro všechny ty tři výjezdové body? To provést samozřejmě můžeme a de facto tím vymezíme spádové oblasti pro jednotlivé ty body. K tomu nám poslouží nástroj, co se jmenuje Cost Allocation, který si najdu zase přes vyhledávání a nastavím ho následujícím způsobem. Chci hledat ty množiny nejkratší vzdáleností ze všech výjezdových bodů, takže vstupem bude výjezdový bod, povrch nákladů je povrch nákladů, cost allocation bude cost allocation. Tak tady mám upozornění na to, že název rostru musí být maximálně 13 znaků dlouhý, tak já ho zkrátím. Dalším nastavením tohoto nástroje bude právě opět ten procesní extent, jako v příchozím případě nastavím na stejný, jako je pro vrstvu povrchu nákladů. Kliknu na OK a proběhne mi výpočet. V rámci tohoto výpočtu zjistím oblasti, respektive buňky rastru té mé zájmové oblasti, které spadají svým příslušným nákladem do určité zóny. Jinými slovy, pro tu fialovou oblast platí, že pro každou buňku z této fialové oblasti je nejvýhodnější nebo je nejméně nákladů dostat se do tohoto bodu. Pro tu modrou oblast tadyhle v severovýchodní části platí, že pro každou buňku v této části rastru je nejkratší vzdálenost do tohoto bodu a pro všechny zelené buňky je nejkratší vzdálenost k výjezdovému bodu, k tomuto. Tím dostaneme vymezení spádových oblastí v rastrové podobě. Já bych chtěl tyto oblasti převést do rastrové podoby. Chtěl bych mít nějakou polygonovou vrstvu, která by mi reprezentovala spádové oblasti a k tomu použiji nástroj, který se jmenuje Raster to Polygon. Tento nástroj najdeme v toolboxu Conversion, protože budeme měnit typ dat. Vstupním rastrem je tedy Cost Allocation. Necháme nastavení toho pole, který na jehož základě budou vymezeny ty oblasti ve vektorové podobě uvedeny na to, co mám předdefinováno. A výstupem bude, jak už jsem řekl, vektorová vrstva, která už nemá omezení na 13 znaků v názvu, takže můžu nazvat tento výstupní soubor jako spádové oblasti. Kliknu na OK a ještě se zmíním tady o Simplified Polygons. To je možnost, kterou za to mohu a nemusím pro exekuci tohoto nástroje. Já ji nechám zaškrtnutou.
Když bych to neudělal, tak hranice těch polygonů by mi kopírovaly jednotlivé buňky, ty hraniční buňky rastru, takže bych měl pravouhlou linii. Když začnu tu Simplify Polygons, tak získám kartograficky zhlazené hranice těch mých oblastí. Já si akorát změním tady vyjádření těchto vrstev, nebo této vrstvy na takové, které mi umožní vidět jenom hranice těch polygonů a uvnitř polygonů je vidět ten raster cost allocation. Přiblížím se například do tohoto trojmezí, abych se podíval, jakým způsobem se změnila ta linie, když jsem ji nechal zjednodušit. Tady je vidět průběh těch buněk rastrů, toho rastru, respektive jednotlivých těch spádových oblastí. A tak to vypadá zhlazená linie na základě nějakých kartografických pravidel, pravděpodobně skrz středy buněk. Tím pádem jsem dostal vymezení spádových oblastí ve vektorové podobě a já se mohu podívat i na to, jakým způsobem toto vypadá, když překryji spádové oblasti přes tu základní mapu 1 k 10 tisícům. Můžete vidět dvě věci. Že za prvé ty spádové oblasti nám samozřejmě končí tam, kde nám končily zdrojová data. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že ty spádové oblasti se občas přimykají i k hranicím administrativního členění. Takže mají svůj smysl i v tomto ohledu. Tímto jsme si prošli všechny vzdálenostní analýzy nad rastrovými daty, které jsme si chtěli dnes projít. Já děkuji za pozornost.